Lidé již v neolitu začali využívat okolní krajinu na produkci rostlinné potravy. Od té doby však došlo k rozsáhlé expanzi zemědělsky využívané půdy. Co to však znamená pro zvířata, která takový typ krajiny obývají? Tato část projektu je zaměřená na jeden mokřadní druh bahňáka, čejku chocholatou, která v současné době je vázaná na fragmentovanou krajinu, kde zemědělci na jaře provádějí zemědělské práce v takovém rozsahu, že čejky nemají šanci vyvádět zde svá mláďata. To je předmětem našeho bádání tady v jižních Čechách, kde se snažíme mapovat populaci čejky chocholaté, mapovat její hnízda, zjišťovat osudy, zjišťovat predátory a posuzovat, kde ptáci hnízdí, kam odvádí svá mláďata, tak, abychom mohli efektivně a účinně hledat způsob pro její ochranu. Na začátku mapování je potřeba najít v oraništi sedící čejku. Následně se mohou výzkumníci přiblížit k hnízdu, zdokumentovat ho a urychleně opustit prostor, aby mohla čejka vajíčka dále zahřívat. Tady jsme našli čečí snužku, která se zpravidla skládá ze 4 vajíček a my tady provedeme základní měření, to znamená, že nafotíme vajíčka na barevné škále, potom je změříme, vykoupeme v inkubometru, tím zjistíme, jak jsou nasezený a vezmeme i GPSku pro opětovné snadné dohledání hnízda. Teď tu vajíčka vykoupat ve vodě, máme takový malý akvárium, ve kterým já když ty vajíčka rychle vykoupu, tak samozřejmě těm vajíčkám to nevadí. A podle toho, jak jsou ty vajíčka nasezený, tak my dokážeme přesně odhadnout, kolik dní zbývá do vylíhnutí a můžeme být včas u hnízda, když se líhnou kuřátka. Máme štěstí a jedno takové hnízdo se nám podařilo najít. Právě jsme našli hnízdo s vylíhlým kuřátkem, druhý se bude líhnout za chvilku, už má nakovaný vajíčko. Všimnout si vajíčka v oraništi je těžké, ale najít vylíhlá kuřátka v porostu je ještě náročnější. Po vytrvalém hledání se nám nakonec jednu malou čejku podaří nalézt. Tady máme kuře zhruba v druhém týdnu života. Je to nové kuře, takže jsme ho zvážili, změřili, okroužkovali kovým kroužkem a je označeno vysílačkou, aby jsme ho mohli znovu dohledat. Jak takové opětovné dohledání probíhá? Používá se na to klasická telemetrie, pomocí které jsme schopni určit přibližný směr a vzdálenost vysílačky. Dovede nás na místo, kde už kolem pozorujeme kuřátka utíkající do bezpečí. Čejka je ubývající druh, s ním hnízdí celá řada dalších druhů, bahňáků, ale možná i jiných ptáků. Považujeme ji proto za druh deštníkový, jehož ochranou můžeme chránit celou řadu druhů. Máme v zásadě dva způsoby navržené a jeden jsou takzvané čočky, to znamená označování hnízd pro zemědělce tak, aby je mohli v případě potřeby obět a nezničit. A druhý, který považujeme za systémovější, efektivnější je zahrnutí ploch z kolonií hnízdících čejek do agroenvironmentálního programu. Tak tady vidíme konvenční hospodaření, kde je zasetá kukuřice a nacházíme se nebo stojím na pozemku, kde je hrubá brázda, kde má do 15. června možnost čejka vyvést, zahnízdit a vyvést mladí. Díky aktivitám, jakým je například výzkum čejky chocholaté, dokážeme upravit režim zemědělských prací tak, aby zvířata mohla obývat i obhospodařovanou krajinu a nebyla tak dále vytlačována člověkem.